Pěkně to zameť, no, podívej se. Štěpáne, podívej se. A zametej, no. Pěkně to listí, no, a pěkně tady k tomu keři. Ale Pavel má ten vyťák, co dohrává. Můžek měl tě taky natočí. Říkáš? To zacerizuješ mi něco, zarecizuješ teda? Že by si mohla vyhrát nějakou cenu, třeba no to podle toho, že jo? Báseň. Báseň. Štěpáne? Tady je. Je. Tady kuk. Je a